Dobré ráno. Dneska máme středu, podle mě. Já jedu akorát do práce a ještě jsem si chtěla pověsit to vonítko. To je takový obalek vždycky, že pak člověk to nemůže ani pomalu rozbalit, když nemáte špičky. Úplně voní jak čistě vypraný, nadechaný ručníky. Tak pěkná vůně, očekejte. No, z toho bude chtít zapstřet. Ale už to tady něco chtělo. Takže mi tady teď bude tak jako pokolimbávat. Na nic. Já jdu. No, tak omlouvám se za tu červenou barvu, ale přede mnou stojí auto a všichni teda stojíme v koloně, tady nevím proč, nevím co se tam stalo, doufám, že nic hroznýho, že se všichni v pohodě. No a už jdu domů z práce, no. Takže se rozjíždíme. Tak, už se stojíme. Oh, hrozný vždycky ta cesta domů pro mě. No ale dneska se asi chystám zdobit ty perničky, to jsem si dělala o víkendu. A jinak nevím, no. Prostě taková moje klasika, no. Ale dneska teda budu zdobit ty perničky a už se na to těším, ale potřebuji se podívat na nějakou inspiraci, protože většinou dělám takovou klasiku jenom. Tak, my jsme byli akorát teď s Toušem na procházce. Viď? A jdu dělat veču a pak se pustím asi do... Ježišmarja. Pak se pustím asi do zdobení těch perničků, co tady mám z víkendu. Tak abych stihla ještě něco nazdobit předtím, než tohle zasní tu první várku, ale spíš jsem jako chtěla tak jako na Mikuláše, aby to bylo nazdobený, pěkný, tak se pak budu muset asi uknout na nějaký Pinterest, trošku na nějakou inspiraci. No a vzhledem tomu, že brambory budou trvat nějakou dobu, tak si budu dělat rovnou tu polevu. Omlouvám se, on zase tam za mnou hraje zase na PlayStationu, tak jsem byla zapomněla, tak jsem si našla teď akorát nějaký recept na tu polevu, na ty perničky a je to fakt jednoduchý, tak se jdem na to vrhnout. No, akorát tam píšu, že se to všechno má pořádně prosat přes nějaký sítko, protože aby tam nevznikly hrudky, tak snad to dopadne dobře. Co je? Teď mě já už jídlo. Co? Já už jí, co je? Co ty chceš? Ne, to nemůžeš ty. To nemůžeš. Nej, bratouše. Dáme koštičku? Tak pojď.
Tak a to je finální výsledek. Půlku mi už on zasnědl. To jsem zjistila až při malování. My jsme s Tadeušem na naší večerní procházce a už to není teplo, už to není sranda tady, viď? Ten se taky nikam nechce hnout, ale pořídili jsme mu takovou vestičku na zimu, nebo tady jakoby zimní vesta, tak vám ji však zítra ukážu a není to z toho, jako, že bychom chtěli Tadeuše oblíkat, ale z toho důvodu, že prostě bylo vidět, že už mu je fakt zima venku, protože teď se tak jako víc prochází večer a tak jako celkově, když je venku, teď jako už mrzne. A předtím to bylo fakt jako vyčurat, maximálně jako vykadit a šup šup domů. A teď je fakt vidět, jako, že mu je v tom teplo. I když mu to sundáváme, tak to má jako vevnitř pěkně zahřátý. A je to česká firma, vyrábí to jako paní doma, tak vám ji když tak zítra ukážu. A já bych se s váma asi dnes pro dnešek už rozloučila, je to teda kratší, ale je to pracovní týden, no, takže tak a Tadeuši, řekni, uvidíme se zítra. Tak jo, uvidíme se zítra.